Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes je 100. lekce nebo 100. den našeho intenzivního kurzu, poslední lekce v roce 2021 a téma bude přímá a nepřímá řeč. Tak, co to je? To je něco, co můžete vidět například v románech a nebo v životě, když něco někdo řekne přímo vám, tak to, co slyšíte, je přímá řeč. Když vy potom druhému člověku říkáte, co ten první člověk řekl, tak to je nepřímá řeč. Takže například Petr řekl, zítra nebudu doma. Tak to je přímá řeč. Přímá řeč má na začátku a na konci uvozovky. V češtině jsou na začátku uvozovky dole a na konci uvozovky nahoře. V angličtině a v ruštině jsou ty uvozovky trochu jiné. No a tohle mimochodem je dvojtečka. Když chceme říct, co Petr řekl, použijeme nepřímou řeč a to bude takhle. Petr řekl, že zítra nebude doma. Tak myslím, že pro rusky mluvící tohle není žádný problém, ale pro anglicky mluvící vy můžete vidět, že tady ty časy fungují jinak. Když se Čech učí anglicky, musí se naučit, že musí jako posunout ten čas. To znamená, tady by v angličtině bylo will, ale tady by v angličtině muselo být would. Ale v češtině nic takového nefunguje. Jenom musíme změnit sloveso na správnou osobu. Samozřejmě, že jestli tohle Petr řekl před týdnem, tak bychom asi řekli, že Petr řekl, že druhý den nebude doma. Něco bychom taky museli změnit. Tak, tohle je tedy nejčastější. Nejčastěji se používá asi sloveso řekl a po něm následuje slovíčko že. Jestli je v přímé řeči imperativ, to jsme teď právě dělali v minulé lekci, nebo v předminulé lekci, tak to bude takhle. Tak třeba Pavla. Pavla řekla. Přijď zítra. Tak tady máme imperativ. Tady jsem nenapsala, komu to řekla, tak například Pavla mi řekla. Tak zase začátek bude stejný. Pavla mi řekla. A teď máme několik možností.
může být taky, že mám přijít zítra. Mám je tady jako should v angličtině nebo должна v ruštině. Takže Pavla mi řekla, že mám přijít zítra, to je jedna varianta. Nebo Pavla mi řekla, ať přijdu zítra. Takže z tohoto slovesa tady máme infinitiv, tady máme formu já, protože to řekla mě, a nebo může být aby, ale tam potom bude ta kondicionální forma. A řekla to mě, takže tady bude abych přišla zítra. Takže možnost je, že, ať, abych, ale pozor, následuje jiná forma slovesa potom. Tak a teď se ještě podíváme na to, jak v nepřímé řeči vypadají otázky. Tak a například Kristýna se mě zeptala, měla otázku, kdy přijdeš. Tak nejdřív ještě jsem zapomněla na předchozím slajdu další značky. Tak tohle je vykřičník, nebo značky, to je interpunkce. Tohle je otazník. Tohle je tečka. A tohle je čárka. Stejně jako nad písmenem se tomu taky říká čárka. Kdyby náhodou v textu bylo tohle, tak tomu prostě říkáme 3 tečky. A ještě byste mohli vidět tohle. Tomu se říká středník. A nebo takhle, taková čárka, to je pomlčka. A to jsou asi ty hlavní interpunkční znaky v češtině. Tak a teď už uděláme nepřímou řeč z této otázky. Zase začátek je stejný. Kristýna se mě zeptala, čárka, kdy přijdu. Takže jenom změníme formu toho slovesa. Mě se zeptala, takže to je forma já. Teď vám ukážu, ne vždycky je ta úvodní věta před tou přímou řečí. Někdy může být i na konci. Tak například otázka, takže uvozovky dole. Přijdeš zítra? Zeptala se mě Eva. Tak, otazník píšeme před uvozovkami a potom je malé písmenko na začátku toho dalšího slova, které je vlastně sloveso vyjadřující řeč. Takže, ale když chceme potom říct tu větu v nepřímé řeči, tak tohle pravděpodobně normálně bude na začátku. Takže Eva se mě zeptala. No a
v případě, že ta otázka je ano, ne, tak nejvíc používáme slovíčko jestli. Jestli zítra přijdu, nebo jestli přijdu zítra. Tak, zase tady máme čárku mezi dvěma větami. No a to je vlastně to hlavní, co potřebujete vědět o nepřímé řeči, ale možná vám ještě ukážu tu diakritiku. Takže například ne, nepřijdu. A když to není otázka, tak napíšeme dole čárku, nahoře zatím uvozovky a potom zase tuhletu uvozovací větu. Takže odpověděla jsem komu jí. A můžu to taky převést do nepřímé řeči. Odpověděla jsem jí zase na začátku. Že, a teď to ne bychom ignorovali a použili bychom jenom to sloveso. Odpověděla jsem jí, že nepřijdu. Takže jestli má otázka nějaké tázací slovo, tak to slovo jenom zopakujeme. Nic víc. Ale jestli je to otázka ano, ne, tak v takovém případě použijeme jestli. Jinak ještě jednou, tohleto se jmenuje interpunkce. Ty znaky mezi větami, nebo ta znamenka mezi větami. Tak to je dneska všechno. Doufám, že vám to zase pomohlo něčemu novému v češtině rozumět, že jste se dozvěděli něco zajímavého a užitečného. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte. Také budu ráda, když mě podpoříte na Patreonu, přes PayPal, anebo mi dáte super díky tady na YouTube. Na www.janaslav.cz najdete nějaké materiály, které si můžete koupit, nebo kdybyste měli zájem o online lekce, můžete mě tam kontaktovat. Jinak vám přeju krásný den a taky krásný konec roku 2021, vy, kteří mě sledujete aktuálně právě teď. A přeju vám hodně štěstí a úspěchů a také dobré zdraví v roce 2022, aby se vám dařilo učit se češtinu, aby vás to bavilo, abyste se zlepšovali. Mějte se krásně, nashledanou.